Tak, já mám takový malý bonus. Slibil jsem, no, říkal jsem ve videu, že ukážu, co se stane, když připojíte k 500 stupňové páře generátor, který má maximum z těch 165. Jo, vidíme, že jede, no. Ale ta spotřeba je 9. Pojďme se podívat, jaký dává výkon. To by možná bylo, jo. Dává těch 900, no. Že teoreticky asi je možný používat i ty parní generátory, ale rozhodně ta parní turbína, co se týče nějaké efektivity, tak je mnohem lepší, protože generátor teoreticky si vezme těch 30 za sekundu, nebo 30, no, on v podstatě teď si bere 9 z 30, protože on tam bude nějaký poměr mezi teplotou a tím výkonem. Jo, takže teoreticky můžete to udělat i přes ty parní generátory, ale co se týče poměr velikost, výkon, možná i cena, tak rozhodně ty parní turbíny jsou lepší.